se scházíme na téma Josef Sudek a sociální tematika. Je to doprovodná přednáška pana Vojtěcha Sedláčka k výstavě Josef Sudek, doktor Mayer, návštěvu pana Kouzelníka. My tady každý týden máme komentovanou prohlídku nebo nějakou přednášku tematickou. Minule tady byl pan Helbich, který vzpomínal na Sudka. A co já vím, tak ty přednášky dříve nebo později budou přístupné na YouTube. Já, co se týče úvodu, proč vůbec jsem poslouchal pana Sedláčka, protože si myslím, že se nemůžeme usudkat, což je světová vlastně osobnost světové fotografie a nejen fotografie, nemůžeme se zabývat jenom samotnou estetikou jeho fotografie, krásou, ptápěce, melancholii jeho fotografií a díla, ale musíme taky znát i jeho lidský osud a vlastně lidské zájmy a jeho, řekl bych, další rozměr jeho osobnosti. Tady máme Josefa Sudka, který v první světové válce přišel o pravou ruku, to znamená, byl deklarován jako 100% invalida. Po první světové válce šel do invalidovny, kde do roku 1927 byl vlastně na útraty státu. V té době si ho všiml pan doktor Nedoma, vytáhnul z invalidovny, vlastně nasměroval na fotografii a celoživotně mu pomáhal. Ta invalidovna bylo velice zvláštní prostředí, které formovalo i Sudkův, řekl bych, vztah k životu. Zachovaly se i fotografie. Vidíte, že třeba v tomto případě to byl ten piják, kuřák a tak dále. Jinak Sudek samozřejmě se zajímal i o nejrůznější pracovní motivy, vůbec o prostředí, řekl bych, obyčejných lidí, protože sám jako 100% invalida vlastně, když mu byla nabídnuta trafika, tak se rozhodl teda pro tu fotografickou kariéru, ale mnozí a přátelé nejen z války, ale i z té invalidovny vlastně byli, řekl bych, v té záchranné sociální síti tehdejšího státu. Tady máme ještě jeden krásný typ z invalidovny. Sudek v okamžiku, kdy v roce 27 se začal zmáhat, založil si svůj vlastní ateliér, tak začal také podporovat nejrůznější sociální spolky, byly to zejména spolky válečných vysloužilců, válečných slepců a vlastně ta jeho sociální práce, i když sám byl vlastně sociální případ, tak se rozvíjela na nejrůznějších frontách. V 30. letech se zabýval také fotografií a sociologií svým způsobem, zúčastňoval se výstav sociální fotografie, které byly v 30. letech. A sám od toho roku 27 žil vlastně uprostřed zapadlého dvora na pražském újezdě 28 v dřevěném baráku, ač v té době nebyl vůbec kulý. Byla to jeho volba, byl to ateliér, od roku 1930 dokonce ho sdílel i se svojí sestrou a za války se tento ateliér stal i zázemím a vlastně útočištěm několika mladých mužů, kterým hrozila tehda nasazení na práci do říše. Byli to dva výtvarníci, Fuka, Civko a nedostudovaný lékař, pan doktor Jaroslav Kysela. A ten vlastně umožnil, že přežili válku, aniž by byli v říši nasazeni. Přišel rok 45, další případ sociální. Soňa Bulaty, mladá židovka, která se vrátila, když přišla o celou rodinu z koncentráku, šla do bytu na Vinohradech a nový nájemce ji nepustil do bytu, takže neměla kam jít a neměla co dělat, takže Sudek se jí ujal. V roce 45 se také seznámil Sudek třeba s malířem Bělocvětovem, kterého pak dlouhá léta podporoval, byl to jeho velmi blízký přítel. Stejně jako v 30. letech Sudek přispíval třeba Františku Tichému. Pro nás je zajímavé, že Sudek skutečně až do roku 1959 žil v té dřevěné boudě, neměl ani vilu, ani jiný ateliér, neměl auto, nejezdil do Paříže, nejezdil do Jugoslávie jako většina tehdejší měšťanské společnosti,
A pro mě nejzajímavější, že když zemřel v roce 1976, tak neměl ani televizi, ani telefon. To je důležité, protože Sudek dovedl věnovat veškerý svůj čas rozdělit na práci, přátelé a lásky. Ty lásky byly výtvarné umění a hudba zejména. A na ty věci, které v 70. letech opájely český národ, jako třeba byly dnes, jak se říká, no jak to říct, dnes jsou ikonické vlastně televizní seriály Jaroslava Dítla, tak to bohužel teda se mu vyhnulo a proto po sobě moc zanechal tak obrovské fotografické dílo, jako zanechal. Takže, když potom Sudek zemřel, odkázal všechno státním institucím, většina fotografií šla k nám do Moravského průmyslového muzea, proto se mu také tak intenzivně věnujeme. A další práce, jako velká sbírka umění, šla do Národní galerie a tak dále. Když zemřela v roce 1990 jeho sestra, zemřela v Motole na nemocnici nebo na lůžku v zařízení pro dlouhodobě nemocné, tak se dá říct, že skutečně se neměla kam vrátit, neměla žádný majetek, všechno vlastně bylo kompletně rozdáno. Takže skutečně ta schopnost darovat, věnovat se jiným, tak to bylo vlastně nejen samotnému Sudkovi, ale i jeho sestře Boženě. Přivítal bych Vojtěcha Sedláčka, k jeho charakteristice vy ho znáte mnohem díl a mnohem víc než já. Matematik, co všechno? Matematik, já to budu takhle házet na přeskáčku. Matematik, starosta Roztoku Prahy, sociální projektant, ale dělá projekty, u kterých jako jsou projekty, kdy projektanti jsou z projektu dobře živeni. To není ten případ, to jsou jiné projekty, o kterých tady bude referovat, ale je to člověk všestranný, který skutečně má hodně společného s tou velkorysostí právě Josefa Sudka, a proto jsem si dovolil ho sem přizvat, protože se zabývá mimo jiný tématem, o kterém, když jsme vymýšleli tento program přednáškový, tak jsme netušili, že bude ještě aktuálnější. To je problematikou lidí bez domova. A vůbec tématika domova a bezdomovectví najednou za posledních vlastně pár dní se stala v Evropě ještě víc aktuální, než to bylo donedávna. Takže dovolte, abych mu předal slovo. Děkuji. Já ještě jsem tady možná nedojel nějaký obrázek, jo, jo, jste viděli, no jenom taková. Sudek dělal hodně sociální, když dělal panoramatickou Prahu, tak vlastně dost podstatná část je věnovaná těm koloním a periferiím kolem Prahy. Vidíte, že nefotografoval jenom Pražský hrad, ale i tato témata. A toto je nynější galerie Josefa Sudka, kde dneska jsme instalovali výstavu, kterou zítra budeme odvírat. Je to výstava fotografa Petra Tamska, srdečně vás zvu zítra v 17 hodin. Toto je ještě za života Josefa Sudka, právě v jeho ateliéru, v jeho bytě. Tak, a já se s dovolením teda usmrtím veřejně, ještě jednou se usmrtím veřejně a odevřu to panu kolegovi a pan kolega prezentace od začátku a je tam. Děkuji, ještě jednou díky, tak se děkuji, jste vůbec přišli. Prosím vás, já jsem si tady udělal nějaké poznámky, nebudu vám říkat, jak ty věci jsou, ale jak je vidím. A jako primitiv jsem si vědom toho, že kdo do popele fouká, sám sobě hůdu zapráší. Jak se bral Krýkl v roce 1820. A tady jsem si prostě jako napsal nějaké jako poznámky, podle kterých to budu povídat.
Jasně. Ten muž, to jste asi poznali, to je Zdeněk Neubauer. Je to vlastně můj velmi blízký přítel, kamarád, hlavně jako z doby před převratem, a hlavně je to člověk, který byl první, který byl jako taky těžce postižený, a je to první člověk jako invalida v životě, kterýho jsem si troufnul vyfotografovat. Co vám jako chci říct, jako tak nejdřív, jak to vlastně začalo, jo. Já jsem jako malej jezdil na Jihočeský Blata k babičce a k dědečkovi, tam jsem chodil ještě jako do první třídy a častěji, a tam byl oba baráky kamarád, byl starší o něco, jmenoval se Pepa Lomský, abych ho tedy jako neuváděl přesně, a on byl pozoruhodný tím, že z bálzy vyřezával profily do letadel, dělal různé věci a hlavně jako fotografoval. A já jsem tam poprvé jako, taky jako od něj dostal takovou tu Agfu, ten Black Box, no byl to prostě zázrak, kdo jste zažil, jak prostě ten obraz leze prostě při té vývojce, tak to už jako z hlavy nedostanete. A proč to říkám je, že ten Pepa Lomský neměl to štěstí a nestih to očkování proti obrně, takže on byl těžký invalid a měl prostě jednu nohu výrazně kratší. A tenkrát jako já, takový pražský frajírek, jako malej, jako takový jako rozmazlený, jsem jako koukal na to, jak on vlastně si ví svěcma rady, jak je vlastně drzej těm věcem a jak je vlastně vnitřně, to mě přišlo až později, jako vnitřně svobodný. A ta žárovka, kterou mě rozsvítil, tak ta občas jako svítila míň, ale už mě nezhasla. Pak jsem se dostal na střední školu, gymnázium Jana Nerudy na Malý Straně, a tam jsem, a to už jsem měl Primarflex 6x6 a už jsem tak jako byl takový, jako že jsem si jakože fotografuju, a byla tenkrát, to jsem byl v prvním ročníku, na Národní třídě výstava jakýhosi sudka, která, já jsem o něm věděl, jakože existuje, ale nebyl to můj, jako, tak věděl jsem o něm, a vlastně jsem věděl, protože dostal předtím nějaký titul, myslím, zasloužilého umělce nebo něco takového, ale ta výstava mě dostala jednou, několika věcma, a to, co mě dostalo, bylo, že tam byli na té výstavě totiž, říkali tomu, nebo on tomu říkal Veteše a Puřidla, se to jmenovalo. Byly to vlastně fotky, které byly v nějakých starých rámech, a byly to, a ty Puřidla byly vlastně takový, že to bylo ve skle a nějak to bylo zpevněné olovem nebo co. A mně to přišlo, protože jsem tenkrát měl, jsem objevil jakýhosi malíře, který taky už jako umřel, už teda jako ve 14. století, jakýsi Teodorik. A on jako maloval pro Karla IV. Na Karlštejně byly nějaký obrazy a jsou ještě teďka jako v galeriích. A mě tam, já se k tomuhle vrátím, tyhle fotce, a mě tam, když už jsem u toho, tak mě tam dostala jedna věc. U toho Teodorika mě prostě okouzlilo, kromě toho, když ho vidíte, kdo z vás ho neviděl, tak mě dá za pravdu, že až ho uvidí, tak už ho nezapomene. Jo. A on třeba mě úplně dostal, že udělá ten rám a teď udělá ten, klidně jde přes ten, jo. Tatiana jde klidně přes ten rám a ten cít toho pláště, a teď je to udělaný tak, jako že to někde je úplně jakoby přes a někde je to tak poloprůhledný a tak. A to, že vlastně z toho obrazu byl, už nešel přerámovat, jako že to byla hotová věc, tak jsem říkal, to je nevídaná taková jako drzost a svoboda, jako on to udělá. A teď si představte, že koukám na ty fotky toho
sudka a tam jako vidím, že on je adjustoval do takovým tím způsobem, že už s tím nešlo nic dělat, jako jo. Jsem říkal, to je neuvěřitelný, jak ten chlap vlastně s tou drzostí udělá něco, co už je Gesamtkunstwerk, to už je věc sama o sobě a už žádný takový, že prostě máte fotografie, vždycky do té doby většinou byly v tom albu a byly tam ty růžky a v tom byly ty, anebo jste je prostě vyndávali z krabice, anebo byly různě adjustovaný v paspartách a najednou to ten sudek z toho udělá něco, co je hotový, co už jako nemůže jako jít jako dál, jako už s tím nemůže, no. No ta výstava byla, takže jsem si toho trošku, tak to mě dostalo, ale prostě ta kritika byla nemil, jako protivná, viděli v tom, jako že prostě, je dokonce se mluvilo o Kejči, tenkrát byl takovej běžel film, jako myslím docela mě bavil, který se jmenoval Kejče když, byl to takovej hranej, polohranej, nebo hranej vlastně dokument, asi půlhodinovej. A takže to bylo téma, jako aby si lidi dávali pozor a nehověli mělkému vkusu a takovýhle věci. Což jako v případě toho sudka bylo úplně mimo, že jo? Protože ten keč znamená, že musíte mít to jako tu prvoplánovou prostě, jako to prvoplánový jako pohlazení jako od tohohle. A dokonce jsem někde, říká Anna Fárová, což je taková ta generální dědička jeho těch věcí, tak jako říká, že v té návštěvní knize tam byly dokonce jako na něj útoky, že je dokonce zrádce, jo? Jako něco takového. Takže tohle bylo, to byl takovej, jako to, že ten chlap se v mých očích ukázal jako tedy jako drzej a svobodnej, který jako toto, tak to mě dostalo a teprv se omlouvám, teprv na té výstavě jsem se, nebo v souvislosti s tou výstavou jsem se dozvěděl, že on je vlastně mrzák. A koukal jsem na to a říkal jsem si, když on by tím primarflexem vůbec nemohl fotit, že jo? Protože ty foťáky vyžadují jako dvě ruce, že jo? A notabene ještě jsou jako na tu pravou ruku. Takže to ve mně, to jsem si říkal, to člověče, to je neuvěřitelný, jako jak ten chlap to dělá a no takže jsem se ho začal všímat. Na tom Gimplu ještě mě potkala další taková věc, která s tou sociální věcí souvisí a s tím fotografováním. Skamarádil jsem se tam s nějakým Martinem Štěpánkem, který chodil s další kamarádkou Janou Lukasovou a tam jsme se dozvěděli a takhle jsme se skamarádili s jejím otcem, který byl taky fotograf, který jako dělal reportáží, fotografie. Vlastně jsme u něj fiškusovali, vyvolávali, bylo to pro mě jako kouzelný, jak jsem poprvé viděl, že jako do toho zvětšováku bude kinofilm, musíte zvětšovat, což tedy jako ten nedělá ten sudek, a že když to promítá, tak tam musí těma rukama čarovat, aby prostě tam ty exponované místa byly adekvátnějce a tak dále. Jako. Ten Lukas byl taky mrzák. Na jednu nohu, jo. A pozorovný bylo, že jsme tam jednou seděli a přišli, byli tam takový dva pánové, zapomněl jsem bohužel vůbec jaký, jako zřejmě to byli fotografové a pamatuju si jenom takovou věc, jako že mu říkají, prosím tě, ty hlavní jaký na té schůzi, jako buď ticha, protože ty budeš zase říkat, jako že to fotografování není žádný umění a to my nemůžeme potřebovat. Jo, to byla nějaká taková, jako do toho dne. A to bylo jako v době, kdy jsem se shodou okolností dočet, že něco takového si myslí i ten sudek, jo. A to bylo, a tenkrát v souvislosti s tím Kejčem jsem si říkal, tak co vlastně to umění je, jako jak se pozná ten Kejč od toho umění. A vyšlo mi, že to je vlastně, že zatímco ten Kejč vás má uklidňovat, tak to umění vás má zneklidňovat, jo. A já nevím, jestli pomožte jí někdo. Jo. Tak, jo. Tak. Vrátím se k tomu, jo. Tak jsem se začal víc všímat toho sudka
A zjistil jsem, že to je člověk, že vlastně ta fotografie a vůbec to fotografování, protože mně se to jako ze začátku moc nelíbilo. Já jsem si říkal, je to takový jako i trošku nezavostřený, jako není tam ani jasná bílá, ani jasná černá, jo, jako je to takový jako... No, ale pak na to koukáte a nemůžete to z té hlavy dostat. A Sudek byl, to bylo ještě za první republiky, už byl prostě zřejmě měl jméno a byl požádaný Janem Antonínem Baťou, aby prostě na film, aby nafotil ten Zlín, tu fabriku, on to udělal, no ale prostě ten samozřejmě si představoval, že tam bude nějaká dynamika, že to bude prostě jako dopad a to drzí čelo a rázný krok a teď ho zřejmě se mu nelíbily jako ty romantizující nebo jaký fotky, tady jsem jednu dal a tady jako meškal s placením, jo. A docent Pospěch, protože jsem udělal všechno možné ještě, abych tu pohlednici dostal, ale ona se nenašla, protože bohužel ten archiv není v tom stavu, v jakým je archiv díky Aně Fárový, že jo, která prostě to zinventovala, jenom pro zajímavost uvádí, že tady nebylo nic od něj a nakonec, když odcházela, tak bylo kolik 53 tisíc inventovaných položek. A posílá mu ten pohled a tam je napsáno, koukejte zaplatit nebo nasrat, jo. No to mně přišlo, že je přesně to, jak já tu sociální kompetenci vidím. Prostě nepličte ty věci dohromady, jo. A to, že si o to uměl říct, to bylo s touhle ostrostí, ten zaplatil, jo. Ale skoro v okolností. Požádal jinýho fotografa, který říkám skoro v okolnosti, Jana Lukase, který tam byl 2 roky a který už to nafotil prostě tak, jak si představoval. Já jsem tedy ty fotky, když jsem velice o to tak jako je těžký je sehnat, ale vidíte na to, že ty fotky už jakou tu dynamiku mají v sobě. A takže tam byl spokojený a dokonce třeba říct, jako, že ten Lukas, že tam natočili takový ten reklamní film Silnice zpívá, ten se dá jako vidět na YouTube, vyhrál první cenu někde v Itálii nebo ve Francii, teďka už jako nevím kde, jako jo. No, co to je, a to s tím uměním, a to jako jsem si začal přijímat, jako co ten Sudek mě byl najednou takovou jako orientací, jak to s tím umění je, tak se mě třeba ukazuje, což je jako přesný, že říká, potká, prostě tady jsem zaznamenal to, co jednou říká zrzavej pane Sudek, proč to děláte, fotografie nic není, co pak je to umění? A já mu na to odpověděl od srdce, pane zrzavej, a co, škrábe vás to snad? Jo. Kdyby fotografie nebyla umění, tak už je dávno po diskuzi, říká jinde, jo. Jo, zdá se mi, že to je úplně přesný, jako okouzloval mě ten člověk ještě takovou tou vnitřní svobodou, to, že se neobíhal jako pes, jako jo, jako že prostě ten šílený handicap vlastně vůbec o něm nikdy nebyla řeč. Ilustrace, oni fotografovali, tady měl minule přednášku, tedy pan doktor Petr Helbich, 29, čili mu je kolik, 93 let mu bude nebo kolik, tak on mu dělal Asáka, což byl taková nejvyšší titul, jo? Čumuč byl takový, který začal, mohl být jako honoris causa, Asák honoris causa byl taky ještě mý, a Asák byl vůbec nejvíc. A on požádal Sudek Rolfa Jandu, což byl právník, a to byl ten, který ten v tu Mionči to první objevil a fotil tuhle a požádal ho, aby vypracoval pracovní řád prvního asistenta, mistra. Čtete to? Já vám to přečtu, jo? Nebo teďka nevím. Jo? Preambule. K výkonu asistenta je nutná neomezená úcta, oddanost a obdiv k mistrovi. Paragraf 1 povinnosti. Ad A.
asistent zodpovídá za vše za kamerou, nosí nebo vozí fotoaparáty, stativy, příslušenství a vůbec vše, co by mohl mistr potřebovat. Za B. Asistent zodpovídá za vše před kamerou, především přemisťuje stromy, zastavuje nebo spouští vítr, odstraňuje nebo nahání mraky a td. Podle přání mistra. Paragraf B. Odměna. Za všechny tyto výkony se asákovi spílá, laje a plísní se. Za B. Je-li asák zvlášť přičinlivý, může mu mistr takticky něco slíbit. Tak to je pro mě přesná jako sociální, přesný sociální postavení toho člověka. Tak. Nepleť to dohromady. No já jsem můj osud byl ještě jednoduchý, jo? Já jsem tedy jako z toho gimplu, jo, řeknu, po chartě, hned v lednu 77, prostě to oddělení, rozumíte, já jsem pracoval v ZP a Čakovicích, to byla Praha 9, nejprůmyslovější prostě v Praze, a teď si představte, že tam je jenom jedna fabrika, jedno oddělení, a v tom, který bylo, já nevím, tucet lidí, a dva z toho tam byli chartisti, jako druhý byl, no a nějaký, jako Honza Medvěd býval, jako šéfredaktor Tváře, který nemusel dát místo, takže jsem ho tam jako zaměstnal. No výsledek byl, jako, že to přeřadili, naštěstí mě nevyrazili, takže jsem jako nějaký příjem měl, a byl jsem takový jako prostě udržený šíf, jako, a přišel kamarád, který působil v Jedličkově ústavu a říká, že by tam prostě vzali jako dobrovolního učitele. A že kdybych to dělal bez odměny, tak je docela možný, že by to kádrový oddělení mělo keci a tak. Takže jsem tam přišel a byl jsem tedy jako z těch dětí hotovej, protože oni, tam jsou tedy jako ty děti mimořádně jako fyzicky prostě postižený. A mě tam jako velmi překvapilo, jak některé ty děti vůbec nebyly ani náznakem otroky toho prostě handicapu. Jo. Jak měli radost a jak to bylo, prostě mně se tam stala jedna věc, jako, která mě úplně dostala. Jak oni jsou svobodní, oni jako, já jsem tedy jako, to bylo technická administrativní práce, se to týkalo, učili jsme se tam programovat a historie, dělali jsme všecko možné, ale chodilo tam, řeknu, jako tucet, 15 jako dětí, ale když jsem vcházel do toho, tak většinou jich tam čekalo víc, jako v té aule, v tom vstupním, když tam jdete do toho Jedličkova ústavu. A jednou se mi tam stala taková věc, že přicházím, jich tam nějaká velká kupa, a teďka jako Vladěnka, která byla prostě na, měla pahejly i ty ruce, měla takhle, jak ta tam stojí, a najednou ta holka, co je za ní, se rozjede tím mozaikem a rycne do ní, takže ta se jako přede mnou, jak se přicházela, jako rozplácne. Jo. A já jí tady jako zvednu z té podlahy, jako dám jí pusu do vlasu a všichni řvou, že spolu chodíme. Jo. A to vás jako dostane, jo? Jako žádný, že starý chlap ošklivej, nebo jako to prostě jako čistá svoboda, jo. No, takže po převratě jsme se samozřejmě scházívali furt a byl jsem tam tady jako do převratu. A jeden z těch žáků, myopatik, tedy jako těžký vozečkář, prostě za mnou přišel, jako měl takový bezvadný nápad, že by se dala udělat nějaká zkušebná prodejna zdravotních pomůcek, ale, a dokonce dostal na to nějaký prostor jako v Rybní ulici, ale nikdo mu na to nepůjčil, protože ty byli úplně zdevastovaný. A ta truhlárna, která tam kdysi byla, tak to tam byla za Franz Josefa ještě do roku 11, tam byla taková ta nejhorší krajpa ve sklepě, se uvádí, že bylo třeba 60-70 lidí, kteří spali jako na seně, a jmenovala se Žblůňk, jako jo.
což mě přišlo tedy jako takový příznačný, to je žblůňk, jak jo, onomaty poje, že jo, zvukomaledně, jako konec konců, jako ty puřidla je onomatopoje, jako to je vlastně, tenkrát byl obrat, který se teďka nepoužívá, l'art pour l'artismus, že jo, jako umění pro umění, jako jo, to já nevím, jestli dneska je to jako, ale asi by se to v těch kunsthistorických jako našlo. No a takže jsme to s Pepou rozjeli, jako založit se firmu, prostě byl zaměstnaný, tak původně jsem si myslel, ta firma se začala jmenovat, tedy jako, že to bude agentura, ale agentura pro vás, ale ještě s kolegyní jako Lenkou Kerelovou, ale ukázalo se, že prostě to zprostředkovávat tu práci pro ně nejde, pro ty invalidy, protože ten despekt byl prostě tak silný, že to vlastně jako nešlo, jo. Ale takže jediné, co se dalo dělat, jako podnikat s nima na vlastní účet. Takže takhle jsme to rozjeli a časem se stalo dokonce to, jako že nám ta firma, kde jsme založili ten archiv a vybudovali a zprovoznili, tak nakonec nám všechny ty zaměstnance invalidní jako přetáhla, což byl takový jako dobrý krok k tomu, že se v obě strany, jak tedy jako ty invalidi, tak vlastně ta firma jako že se emancipovala. K tomu ještě jako řeknu jenom s těma invalidama, ono je to těžký, jak to prostě říkat, jako konec konců v češtině to máme tak, že ještě Jedlička v 11. roce, když to začíná ten spolek, tak to byl spolek pro výchovu rachatiků a mrzáků. Jo. No dneska to vůbec by neuspělo, protože je pozoruhodný, jak my všechny tyhle handicapy máme jako nadávky. Jo. Jako kripl je nadávka, mrzák je nadávka, ty idioté, imbecile, debile, jo, to je prostě, jo, není to vůbec obvyklý, aby to ve světě takhle bylo, že jo. Pavlišní debil je prostě slabý a není to žádný tenhle, jo. To znamená, jako okazuje to, a to mrzák, to je zajímavý, ta etymologie, to je vlastně, my to slovo známe třeba, že mě to mrzí, jo, ale jako původně, ten úplně kořen je vráz, tedy jako něco prostě nepříjemného, ale to, že jste vlastně vzhledově protivnej nebo jako nepříjemnej, jo, to v tom slově je jako konec konců handicap je taky jako, že nemáte tu ruku a invalida taky znamená, že jste neplatný. Jo, to znamená, je to vlastně svízel, jak my se na ně koukáme a hlavně, jak se vlastně to mrzáctví dostalo evidentně do toho druhého významu, jo? Že to je dehonestace. S Pepou, takže firmy jeli, Pepa sám nakonec jako zaměstnával jako 30 lidí, ač byl taky samozřejmě jako do toho, ač byl furt jako do své smrti zaměstnancem naším. On tedy jako původně, a to taky ukazuje ten posun v tom sociálním vidění. Představte si, že on jako nastoupil a nechtěl žádný zaměstnance jako invalidní, jo. Protože měl konec konců jako dobrý instinkt podnikatelský, že to bude vadit, jo. Že když tam někdo přijde a uvidí tam prostě jako kupu mrzáků, tak jako prostě žádný kšeft neudělá, jo. Ale to se časem začalo lepšit a dokonce musím říct, že i ten stát, jako tím, že zaved takový zákony, který trošku toho, ty firmy, které zaměstnávají jako invalidy, taky nějakým způsobem bonifikuje a zase ty, co je nezaměstnávají a mohli by a jsou jako velký, tak je trošku jako sankcionuje v úvozovkách jako a chce, aby tedy jako odváděl nějaký peníze, jako jo, tak se tohle trošku jako zlepšilo. V té firmě ukázalo se, že lidi s handicapem můžete zaměstnávat poměrně bez problémů, jako adekvátně,
zredukovalo se mi to pouze na jednu podmínku a ta byla jako ochota k vstřícné komunikaci. Nic jiného prostě od tebe nechci. Je to strašný, je to jednoduchá podmínka, žádnou nemám, ale nevěřili byste, jak je klíčová. Protože to je nejostřejší požadavek sociální komunikace. Jo? To je prostě, proto se mi líbí tak ten sudek v těch jako reakcích, protože jsou to, pro mě jsou to naprosto bazální sociální, vyjádření bazálních sociálních postojů. Jo? Vy totiž, vás totiž ta lítost strašně plete. Jo? Jako ten sentiment, já ho teďka nenapadám, je to jakýsi způsob, je to projev jako citlivosti, má to být, ale lítost je pro mě skutečně rovnítko, nemůžu pomoct. Jo. Jakmile někoho litujete, tak jeho, ale hlavně sebe, začínáte obíhat, jako, jo, protože ho nevidíte jako prostě parťáka, nevidíte o tohle. Tohle se docela... A daří se to, je to, že jste 20 let, jako nějak jako jsme nad vodou furt, jako ekonomicky. No ale pak si říkáte, jestli by nešlo zaměstnat, a ty lidi většinou, tam už několik set lidí prošlo, tak jakože oni se pak jako postaví na vlastní nohy a už vlastně jsou zaměstnaní někde jinde a tak. No a teď si řeknete, tak jako proč to nejde s těma lidma na té ulici, jo? Tak to začnete zkoušet, tedy jako musím být senzační jako pražská organizace, jako naděje, s kterou jsem to rozjížděl. A tam jako zjistíte, když po těch ulicích začnete chodit, jak je to celý furt ještě v tom kořenovým takovým, v té nedůvěře, která byla z toho, z té předpřevratové doby. Jo, ta nedůvěra, rozumíte mi, to je vlastně, vy je vidíte paternalisticky, ty lidi. Tak je viděla ta minulá doba naprosto natvrdo. Jo, to já nevím, si představte, počít nějakou blbostí, že nesměli do prvomájového průvodu, protože by ta strana nesnesla, že je zdravý jako jedličku ústav, že, jo, že by to měl někde na plakátu. A končí tím, že to kurikulum bylo takový, že nerespektovalo vůbec ten handicap, jako ta myopatie znamená, že se vám, to je genetická nelečitelná vada, kde se ty příčně průvované svaly mění v tuky a ve vazy a ten člověk vlastně nemá, tenkrát měl, já nevím, 20-25 let svého života, do toho mohl jako vidět. Ono se to samozřejmě těma lékama podpůrnejma vylepšilo, takže dneska je to pozdějc, ale furt ta choroba sama je nevylečitelná. A to samozřejmě všichni ty hoši věděli na těch vozejcích, jako jo, že to bude. A přesto ta škola měla to kurikulum na to, že se udělá tohle, jako by to kopírovalo tu, jako že budete zdraví a jednou, až jako doroste a vystudujete vysokou školu, tak zahrajou ty prapory vaší revoluce. Jo. To jako oni věděli, že žádný nezahrajou. No a teďka jako to bylo prostě potom, a je to furt, já to pak ukážu jako na těch chráněných účtech. Jo. A vy teďka si říkáte, tak v čem to je, proč je tam těch lidí tolik jako na té ulici? A co dělá, co je tady jako na tom blbě? Jo? Tak jako předesílám, že na tom není moc blbě. Jo? Jako to, co dělají tyhle pomáhající organizace, tak oni dělají adekvátně tomu, jak to tady je. Jako, jo? To znamená, blbě to v principu není. Ale říkáte si, proč se jmenují nízkoprahoví? Jo? No, to je vlastně už první trik, jako jak my to chceme tenhle, no prostě jsou prahoví, jo. Jo? Řekne se, místo aby vám někdo řekl, ale tady to je výběrová organizace, jo. Sem jako nemůže každý vlítnout jako masný papír do průjezdu, jo. To my si jako pečlivě vybíráme. No tak řekneme, je to nízkoprahový, on to vypadá jako dobře, ale je to Prah. Takže jsem si říkal nakonec, zkusme to udělat tak, jo, nevevou vás, protože vy jste chláp, jako když to oni berou jenom ženský, nebo berou jenom mladý ženský, nebo já nevím, jo, jako zdraví, jak a tak. Tak jsem si říkal, tak udělej mi to tak, že bude ten, že se založí fond, založím ho tedy jako fond, dám ta svý prachy, a veme se ten street worker, když uvidí nějakého, který ho nemůže dát přes ten svůj prach,
tak ví, že tady má prachy a že tedy jako ten práh jako umí překročit, jo. No, advokáti se mohli prostě zvencnout, protože a bavíte se o tom, že ty peníze dáváte k dispozici těm pomáhajícím organizacím, jo, bacha. A oni jakože, jak to bude, jak to, jo, jakože tam musí být a dopředu a takovýhle keci. Vy říkáte, když je na internetu, jako je vidět, kolik je tam peněz, tak ona ti jako je rovnou. A pak si jako řekne na konci měsíce, že prostě potřebuje těhle jako já nebo 1800 nebo kolik jako 2500 a z toho fondu jako dostane a nic nepotřebujeme. No, boj jako blázen, výsledek nakonec je, nazval jsem to nejdřív střecha, běží to, teďka už to běží pod výborem dobrý vůle, jako za těch 90 měsíců, tam to vidíte, proto to tady jsem tam jako prostě, jako je to zvláštní, kolika lidem to pomůže, jenom prostě proto, že jim to pomůže, ta nejúčinnější pomoc je, když se tam právě ocnete, jo. Protože ocnout se na té ulici, to jsou jako keci v kleci, jako když někdo říká, že si to umí představit. Neumíte si to představit. Pro toho člověka je to naprostý jako rozklad sociálních kompetencí. Jo. Vemte to, že ten člověk se tam dostane, udělal blbosti, nebo to jako neřešte. Jo. Prostě nemáte se, nevíte, jak se záchodem, nevíte, jak se prostě fárá, jak se vybírají popelnice. Kam se schováte, kam si dáte věci, aby vám někdo neukrát. Jako, jo? No prostě jste úplně mimo. Ženský jsou na tom trošku líp, ale ono jich tam taky míň, jako, ale není to žádná jako, prostě, jako vejhoda. Jo? A ten člověk, to znamená i ta komunikace s tím člověkem je prostě obtížná. Jo, protože on, vy se nemůžete bavit a vůbec zkoumat, jestli on něco říká pravdivě nebo ne, že jo, on prostě říká svoji verzi, aby taky sám před sebou jako obstál, jako jo. To je, on prostě, on jako nemůže, on si dává pozor, aby byl někde, kde ho nikdo nezná, jo, a tak dále, jo. A teď jako to okolí se chová, jako vlastně k němu, jako přezíravě a urážlivě, anebo vlastně s tím idiotským sentimentem, že maminka řekne Janičce, jako 7letý Janičko, byš tady dát 20 korun tomu pánovi, jo. Jo, což je tedy jako ponížení, jako prase, že jo, vůbec nechápe, proč jako pán si to nechce vzít, nebo co to jako je vlastně, rozumíte mi? Je to prostě, je to takhle postavený, jako ta prdele, skutečně mimo ten hrnec, jako jo. A když se, a to, jako za těch, řeknu, za celou tu dobu těch 8 let, se jedinkrát nestalo, že by to někdo zneužil. Ta, jako z definice, kdo by to zneužil? Ta pomáhající organizace, no jako kam dá, tak jako ulijete tam 1000 korun, nebo co, jako pro sebe, no, to je tohle. A nebo ta, no a ten bezdomovec, který tam je, ten z definice nemůže nic zneužít. Jako. Ten, i kdyby si za ty prachy koupil jako flašku rumu, tak to nezneužil. Jo, jako použil to tak, jak on si myslí a konec konců už co je vám do toho, když jste mu dali prachy, jako co on si za to koupí, jako jo. Jo, jako, no, co, jako co si hrajete na fotra, jako jo, jako prostě co. Takže to byl tenhle, a to běží, jako a už to vlastně lidi tam dávají prachy, a, jako jo, prostě není to tohle. Já jsem... Představte si, že tam vidíte lidi, kteří by chtěli, slyšeli jste někdy o chráněném účtu, jo. To je, já ho tady mám proto, abych ilustroval, jaká ta společnost je vlastně mrcha, jako my jako tohle. Jak to uděláme? Protože problém je, že ten bezdomovec, nebo ten člověk, který je v exekucích, je jich tam 3/4 milionu v těch exekucích. Vůbec teďka se o tom nebavme, co to je za svinárnu, sama o sobě to je, to, že je ten zákon těch exekucí. Takhle, samozřejmě jenom připomenu, samozřejmě po převratu to bylo tak, že když jste někomu půjčil prachy a chtěl jste je vrátit, tak jste si na to mohl udělat jako betonovou čekárnu, protože to tedy jako nešlo. Jo.
No takže se to překejmul od té druhé strany, jo, a takže dneska je to tak, jako že exekutor, který je vlastně zákonem chráněný, je soukromník, který má právo, který ze zákona vás má právo prostě sankcionovat mě, zaměstnám bezdomovce, v tu chvíli mám zarcenou prostě datovou schránku těma exekutorama. Říkáte si to, každý mě vyhrožuje, co všechno musím jako napsat, jako, a je tam ta sankce 50 tisíc korun, jako jo. A ta je zákonná, to znamená, jako když do toho půjdu, tak to prostě jako prohraju, jo. Si říkáte, co to je, jak je možný, že ten člověk má prostě 14 exekutorů, kdo mu půjčil, jako jo. Jenom připomenu, v Německu je to tak, že prostě exekutor může být jenom jeden. To znamená, vy musíte dávat jako to jenom jednomu exekutoru, žádný, že jsou dva a víc, jako. A je to tam tak, jako, že nepřijme exekutor vaši pohledávku, pokud nedoložíte, že jste si ověřil jeho solventnost. Jo. No, takhle je to jednoduché. Plus je tam to, a to je prostě to milostivé léto, což je další jako nevídaná rarebnost, jako. Co se zavedlo teďka to milostivé léto, ukážu to na tom chráněném účtu. Milostivý léto je v tom Německu, víte o co jde, to je ve starém zákoně, je to geniální prostě opatření jako starého Izraele, že se prostě po 7x7 let, jako 49, všecko vracelo 50. rok, čili jubileum, to je z hebrejštiny, jubileum je vlastně 50. let. A vraceli si otroci a tak dále a půda stála s ohledem na blízkost z toho milostivého léta, to znamená, když bylo prostě krátce před tou splatností, tak byla podstatně lacinější, než když to bylo za těch 50 let. Prostě vás neříkám, jaká byla praxe, jo? To jako je tohle. Ale prostě tenhle, tady ta myšlenka, že se nějak ty věci musí prostě vrátit, nějak se musí resetovat, jako. Konec konců před tím teďka stojíme, nebo to stojíme, to furt tady trčí, jako jak tohle udělat, jako jo. Takže se nazvalo milostivé léto takováhle nehorázná vlastně, to je nehorázný trik a řeklo se, protože vy on tedy ten exekutor mu zabaví ten účet, jo. To, co má na účtu, když si udělá ten bezdomovec účet, tak on mu ho zabaví s tím, že vám řekne, no ale jestli ty peníze mu patří, no tak ať si on je řekne, já mu je zase vydám. Jo, je to trošku, jako kdybyste se bavili s Putinem, jo. No, takže jdete teďka od července loňského roku, platí v souvislosti s tím, platí chráněný účet, to znamená to, aby si ten zoufalec mohl založit účet u banky a on byl vlastně, a ten exekutor mu to nemohl vzít, jako jo. No, jdete třeba do Airbank, do moderní banky, jdete, a tam je hned jako po kecech úvodní, který jsou o ničom, jako je tam, ať se dovíte víc, odkaz na justitici.cz. A tam začnete číst. Podle paragrafu 304d odstavec 1 občanského soudního řádu vystaví dlužník povinného z pohledávek podle paragrafu 317 odstavec 1 a tak dále, jako nečtu dále. Jako jo. A teď jsou tam tyhle keci jako šílený. Jo. Potřebujete tam formulář, jo. No tak ťukněte jako na ten formulář a tam čtete THE DOCUMENT IUARE TRIINKTOLOVAT, jako tyhle keci, jo. Rozumíte? Říkáte si, jako to dělá ten člověk, který se má dostat, jo, jako komu to říkáte, jako jo. Tak jediný, co na to můžete říct, jak se jmenoval ten důstojník v Hamletovi, jak říká, když ten Hamlet zmizí s tím, za tím duchem, tak říká something is rotten in the state of Denmark. Tak ten chráněný účet jsem vedle napsal po lopatě. Jo. Musíte mít u banky obstavený účet. Pokud ho nemáte, musíte si ho založit. Musíte požádat exekutora, aby ho obstavil. Musíte počkat, až soud bance doručí usnesení o nařízení výkonu rozhodnutí. Musíte požádat toho, kdo vám vyplácí příjem, zaměstnavatele, sociální správa a tak dále, aby vyplnili speciální formulář. Na to si musíte v té angličtině jako dát nějaký překlad, zjistit jako tohle. Jo.
Tento vyplněný formulář musíte zaslat exekutorovi. A musíte počkat, až exekutor pošle bance informace, kolik činí chráněné vaše příjmy, jako dlužníka, včetně výživného dávek a tak dále. A na ten chráněný účet nelze vkládat hotovost ani poslat jiné platby než ty, o kterých mluví zákon. Najděte si. Chcete se zeptat někdo na něco tady v této věci? Jo, máte to na tom internetu všecko, jo? Takhle. Ty paragrafy a ty se dá jako určitě dohledat. No. Tam jako když jste na té ulici a tak se scházíte, já jsem tedy jako začal nejdřív objíždět dětský domovy, abych jako prostě mě nebylo jasný, v čem je ten problém jako s tím bydlením, a ukázalo se, že ty dětské domovy vlastně vy máte ze zákona právo jít okamžitě ve chvíli, tedy jako kdy má těch 18 let, tam můžete být do 26, jo. Ale v 18 už můžete tedy jako vypadnout, takže když jste, máte 3. března narozeniny a 18, tak vypadnete, tu školu si prostě máte přesvědčení, že si ji doděláte. Samozřejmě si ji nedoděláte, 97% si ji nedodělá. A nemají prostě ty peníze, jak by se dostali, jako když už dostanou práce a tak dále, nebudou mít jako na kauci v tom bytě a to tak. Takže jsem si řekl, jako jestli je možný, a jedná jsem 2 roky s Erste, jestli je možný se s bankou nějakou domluvit, která by půjčovala v těchto speciálních případech jako peníze a byla by laskavá, co se týká jak úroku, tak vlastně těch exekucí. Jo. Ať se to té bance líbilo a projednávala to dokonce výjde a tak dále, tak se ukázalo, že to nejde. Že to nejde ani podle českých zákonů, ani podle evropských zákonů, že vlastně nemůžete půjčovat bezúročně, to ještě byste mohli tedy jako firma, ale nemůžete půjčovat bez zjištění. Jo, ta záruka znamená, že vlastně by se s tím dalo podvádět. Jako svým způsobem si to umíte představit, že kdyby to ve firmním styku bylo, tak je to jasný. A neziskovky to mají přímo ze zákonu prostě zakázané. Takže jsem nakonec obcházel nějaký advokáty a taky prostě daňaře a ukázalo se, že jedině to můžete udělat jako soukromí. No, takže jsem založil transparentní účet, jako dal jsem na to nějaký prachy a začal jsem to jako půjčovat, ty peníze, s takovou velmi jednoduchou smlouvou. No, ukázalo se, a teď jako o čem to je, že jo, je to tak, že jsem si říkal, jak já budu toho potřebného objektivizovat, jo. Řekl jsem si, nebudu, já prostě, mi jeho musí doporučit, OSVZ, OSPO, neziskovka, prostě úřad práce, mě ho musí doporučit nějaká instituce, že jo, která taky mě objektivizuje to, že už mu nemůžou jinak pomoct, jako jo. Jo, že z různých důvodů. No a ono to funguje, si představte, jo. Jede to kolik? 20 měsíců. Tady máte tabulku, každý měsíc je jako aktiv, dělám takový, jako, takovou statistiku. Takže je to pozoruhodný. Peníze na tom účtu přijdou buď to tak, že je tam dám já, nebo je tam dá někdo, a nebo je tam posílají tam ty splátky, ty lidi, a vendou ty peníze pouze jako na ty půjčky. Jo. Původně si myslím, že to budou půjčky jenom na ty kauce, ale prostě ukazuje se, že je ta půjčka potřebná kde co. Takže to jako funguje. Už jich bylo skoro půjčeno 4 miliony. Splaceno bylo, já nevím, 760 tisíc, bylo to přibližně. A průměrně je to 28 tisíc na rodinu. 1100 korun je průměrná splátka. A platební morálka je teďka 63%. To znamená, z těch peněz, které by se vám měly vrátit, se vám vrací 63%. Jo. Je to hodně nebo málo? No je to hodně. Protože si představte, že půjčujete lidem, většinou jsou to Romové, kteří jsou
který jsou skutečně na dně, jo? Kterým nepůjčí ani ty dávky a všechno, ten stát už jako na to nemá, že by jim to mohl půjčit, jako jo. Ne, nebo je nějak jako sanovat. A ty lidi vám přesto tohle, kdyby vám jich půlka vracela ty peníze, kdyby bylo 50%, tak vlastně z těch 1000 ty korun nebo z toho milionu, který je tam vložený, by se, jako byste měli 2 miliony. Jako. Vy jste tam dal milion a ty lidi vám při 50% jako z toho milionu vám 50% jako vrátí, čili jako byste tam měli jako půl trýho milionu. Takhle jako to chci říct. Jo? Tak. A ty další a další, takže ono to vlastně jako vyleze na ten dvojnásobek. Když je to těch 60%, tak je to vlastně skoro jako dvakrát tolik, že jo. No, čili vlastně to funguje, jo. A teď je jako pěkný, že vám říkají ty některý právníci, a to docela vítám, jako, že mě občas napíše nějaký právník, jako z té organizace, dneska u těch organizací je tam, řeknu 38, tak vám jako říkají, no hele, ale ty se tam odvoláváš na, já nevím, na ty pravidla, to vymaš tu odvolávku. No, tak ta smlouva je skutečně jako velmi triviální. Já jako říkám, já jako Vojtěch Sedláček ti půjču tady jako 37 tisíc, jako na ten účel, na základě doporučení Anešky Hodinový spolný z OSPODu Praha 7 a ty souhlasí s tím, že bude zveřejněné jako na tom transparentním účtu, jak se jmenuješ, jakkoliv jsem tam poslal, a taky ty tvoje splátky tam budou prostě jako zveřejněné. Jo, jakože tohle. To už je jako samozřejmě obtíž, protože ty lidi většinou nedodržej, posílají to poštou a tak dále, takže stotožnit je to trošku problém, ale jako nakonec se daří a za celou tu dobu se to dnes. No to znamená, je to něco, co jako ve světě není vůbec. Stojí a padá to pouze na dobrý víře. Takže si představte, že a to tak, že zatímco u nejdřív střechy jsem měl smlouvu s těma jednotlivýma pomáhajícíma organizacema, tak tady u toho nemám smlouvu s nikým. Takže úřad práce jako mě pošle jako, že by paní Horvátový, že jí zaplatí 37 tisíc, ale až za 4 měsíce, tak já paní Horvátový zaplatím 47 tisíc, tedy zaplatím to ty nájmy a tak dále. A úřad práce mě po těch 3-4 měsících pošle těch 37 tisíc na ten transparentní účet. Jo, trvám si na tom, že jsme si to řekli a také to bude. Jako jo. Čili žádný opakovaně se mě to děje. Rozumíte mi? To znamená, i ten úřad práce, i ta úřednice ví, že obstojí v té kontrole, protože vidí, že ty prachy šly před 3 měsícima tam, kam měly jít, jakože ona by to prostě jako nezvedla. A tedy jako zařadí mě do kategorie, aniž bychom cokoliv podepsali, náhradního příjemce. Jo. Rozumíte mi? To znamená, chci tím říct, jakože i ty instituce, že, protože jak ty hospody osobnost, tak jako ty úřady práce jsou vlastně, tamto jsou státní a tohle jsou vlastně municipální instituce. Jako, tak všichni vlastně, jako většina z nich vlastně jako rozumí tomu, že to je nějaký způsob, jak tomu pomoct, jak se s tím dá něco udělat, ale vlastně zákona to není prostě jako takhle. Jak by se to dalo dělat, řeknu institucionálně, nevím. Takže mě těší, že občas jako přijdou prostě experti a říkají, hele, to je blbý, když umřeš, tak to co, že jo. A tak to klekne, no tak jsem to už jako prostě dal tomu. Doufám, že si, no, dobrý. Takže už to Radek jako vnuk prostě víceméně umí a lidi tam posílají peníze, jo. Si představte, že no to jako vidíte, jako ty příspěvky jsou tam jako 3,25 milionu korun už tam poslali lidi. A to je přitom tak, že si to nemůžou odpočítat daní, jo. Protože to posílají na soukromý účet, že jo. A i ty námitky, jako že se to dá zneužít, vlastně mě baví, že tam posílají peníze i soudci, dokonce i ústavní soudci, jo. Čímž vám vlastně říkají, jako, a nemluv, protože žádný potvrzení nikdo nedostane, jo.
protože oni mě nic nepůjčili, ty lidi. Oni mě nic nedarovali, bacha. Jo? Já to mám postavený tak, jako že tam není možný, jako tam není žádný aspekt zhodnocení a žádný aspekt prostě jako obohacení. Zavolal mě jeden miliardář z Prahy 7, investor, a říká, já tady se angažuji v Praze 7, mě ten projekt Nejdřív doma se líbí, jako udělejte to na seniory Praha 7. Že? No tak to jako dost dobře nemůžete, protože jste založili jako tu myšlenku na tom, že vinen nevinen berete pořadě jedno odkáč, že jo, jsou tam z Ostravy a takhle. Takže to nemůžete jako najednou udělat segment jenom pro nějakou obor, tak jsme se do, tak říká, tak jako něco vymyslet. A teď je jako zajímavá věc, že říkáte, no ale co já si můžu vymyslet, když to už je všecko ohráblí a vždycky to mají tady jako těch, jako šíleně těch organizací. A, no a koukáte do tabulek ministerstva, statistických ministerstva práce a sociálních věcí. Až tam vlastně objevíte takovou tabulku, která vám se zdá, že je na palici, protože s rostoucím věkem těch seniorů klesá návštěva u doktorů. No. A říkáte si, co, tak to se nějak zlepšili najednou ty lidi takhle statisticky významně. No, jdete dál a zjistíte, že je strašně lidí, kteří jsou zapomenutí někde. A shodou okolností je sčítání lidu a tam se ukáže, že jich 200 tisíc jako se nenašlo. Jo. A takže si říkáte, tak jak se ale k těm lidem můžu dostat? Že jo? Přes ty doktory ne, že jo, protože tam oni nechodějí. Přes úřady taky ne, protože tam ty úřady o nich taky nevědí. No tak si říkáte, tak jedině přes souseda. Jo. No ale o toho souseda nemůžu nic chtít, jo, protože to je docela blbý zaťukat někam na dveře a tak. Takže proto se to jmenuje Nejdřív soused a myslí se tím, že se lidi přes organizace, kostelní spolky a tak dále, jako kouká, jestli někde nějaká paní, pán, jako který dlouho nešel, nebo je tam nějaký problém. A je tam taky fond, který jako když je potřeba, tak prostě se ukáže, že se mu mají ty peníze rád, nebo že se má zařídit instalatér, nebo něco takového. Takže to funguje díky Praze 7 a díky prostě Agoře, což je Agora 7 je ten senzační jako podnik, který tohle zastřešuje, protože to už je vám jasný, že tohle musí dělat jako tu logistiku, zatímco Nejdřív doma si dělám sám. Že, protože mě baví programování a naprogramoval jsem si tu šílenou jako agendu, která kdo kdy měl co zaplatit a jak by to tam mělo být. Ale časem to asi stejně bude muset být nějak profesionalizovaný. Ale tohle stojí a padá, že Nejdřív doma mě stačí dobrozdání jako ty pomáhající organizace. Když to tady je třeba udělat jako tu logistiku, zaprvé se to nemáte od koho obsat. A pak jako nevíte, co bude potřeba, že jo? Jo, jako tam se prostě ukážou se různý věci, že jo, ta paní se dostala jako do platební průšvihu, protože jí zemřel manžel starý, ona taky a všechno měl na účtu ten manžel a ona nemá přístup k penězům, protože se řeší prostě měsíce to dědictví, jo. A teď jako zjistíte, že je nějaký GDPR a že jsou s tím tyhle problémy a tak dále, to znamená, že to že se to musí celý nějakým způsobem jako odúřadovat. A jak odúřadovat, vám neumím říct, to jako musí ten člověk, který to má na starosti, tady je to nějaká Marie Dvořáková, která to prostě zorganizuje, protože má taky bezvadného šéfa a tak, jako tohle, tak to tak jako funguje. A musím říct, že jak ty pomáhající organizace na té Praze 7, tak samotný ten úřad je k tomu velmi, velmi vlastně otevřený. Jo. Takže si představte, že jeden z případ, no a teď se ukáže, že teda ten případ není pro Nejdřív souseda, ale že by to mohlo být pro Nejdřív doma, takže jsme propojeni. Příklad.
starosta Prahy 7, jakýsi Čižinský, je někde prostě na ulici, tam vidí nějakou starou paní jako cikánku, Slovenku, která prostě je na tom blbě, taky jako něco koupí, přijdou jako do řeči a ukáže se, že je úplně na tom zoufale a je a on volní prostě řekne projekt na nejdřív soused. Shodou okolností, jak si to nevymyslíte. Mám schůzku s kamarádem, který je biskup katolický. A říká, prosím tě, tady se na mě obrátila nějaká paní, proč je zoufala. A potřebuje, jestli by si pomohl. Jo. Koukám na to, je to ta samá paní. Jo. Když odcházím, jenom abyste viděli, jak to je, jo, tak říká ten biskup, jo, abych nezapomněl, tam, tady mám nějaký prachy zbytečný, tak jsem tě chtěl dát jako, na to. Já říkám, no to je výborný to, že tam bude tvoje jméno, no ty jsi se zbláznil, žádný moje jméno tam nebude. Jo. Jako, no je to 150 tisíc, počítej si to. Jo. Já říkám, no počítat to nebudu, počkej, tak jako, to je jednoduchý, jako, buď to tam bude víc, tak co je přes to stopím, a když to bude mít, no tak to ale to doplatím, že jo, to jako, ale počítat ne, tedy, jako jo. No bylo to přesně, tedy. A taky, když tam, jako, nomen Neskyho vidíte NN, tak to jsou tyhle případy, jako jo. No nakonec se povede to vykorespondovat, protože ta osoba ze Slovenska nemá tady povolený pobyt, to znamená, je to strašně těžký jako s penězma, ale podařilo se prostě najít, protože přišla z Karlových Var, tak jsme to vykorespondovali, jako ty lidi to vykorespondovali na té Praze 7 a tak ten sociální odbor, takže už je prostě na té Praze, ten dostala půjčku, vypadá to, že by jí mohla splácet, jestliže nebude splácet, jako nepicnu se, ale tedy dbám na to, aby to primárně nebyly dary. Surech říká, to je na závěr, dělat všechno naplno, nespěchat a netrápit se. To je jako dobrý motto. Co je to tam, co byste řekli, že je ta fotka? Vůbec vás neskouším, protože na to nemůžete přijít. Jako jo. To je, představte si, že do roku 1924 měla automobilka Praga na kapotě tenhle nádherný znak. Víte proč? Protože šneka nic nezastaví a vyleze, přeleze jakoukoliv překážku a jakýkoliv kopec. Děkuju vám za pozornost.